Halový oblastní přebor Severní Moravy mladších Žákince hrál v Rožnově pod Radhoštěm. Pořádajícímu tenisovému klubu Radegast se přihlásilo téměř 40 mladých tenistek ročníku 2001 až 2003. Nejvýše nasazená byla Karolina Kubáňová ze Slavie Orlová. Ta v tomto utkání druhého kola nastoupila proti Valentině Peštikové z Mila Olomouc. Kubáňová hraje v červeném triku, potvrdila roli favoritky a nakonec vyhrála ve dvou setech 6-2, 6-3. O rok mladší Paštěková však dokázala hlavně v úvodu obou setů silné soupeřce vzdorovat. Kubáňová nenašla přemožitelku ani v dalších zápasech, došla až do finále, ve kterém porazila druhou nasazenou Viktorii Vojčíkovou z Ostravy. Ze tří domácích oddílů měl na turnaji zastoupení jen rožďovský tenisový klub, jenže jak Denisa Dobešová, tak Aneta Chudějová skončily už v prvním kole. Chudějovou vyřadila Aneta Pavlištíková z Prechezy Přerov, která v tomto utkání hraje proti Aleně Dytěla-Komé z Olomouce. Čtvrtá nasazená Pavlištíková v modrém zápas vyhrála 6-1, 6-3 a nakonec postoupila až do semifinále. V něm však podlehla pozdější vítězce Kubáňové. Lakomá si ale spravila chuť ve čtyřhře, kterou spolu s Vojčíkovou vyhráli, když ve finále zdolali pár Kubáňová-Kramolišová.